pustila. Vítám vás v dalším legendárním videu. Ještě já můžu zavolat, nic, střih. Tak, vítáme vás v novém legendárním videu a jsme tady opět na novo TV online. Tak, ráno, respektive noc byla krušná, můžu říct. Tak, máme tady Michaelse. Tak, Michael, co na to říkáš? Pojď. Výborně, tak, výborně, a už chlastáme od brzkýho kurva rána. Tak. Tak, a máme tady hlavní celebritu večera. Dobrý, prosím tebe, ano, můžeme pokračovat, já celebrita už jak byla ukázána. Cíple. Dneska mě bolí nohy stůl. No, tak s ní nám. A co mám tady? Já jsem pravděl rozčupal. No, to nejde. Nebo jsem, ty vole, počkej. Ale to je zvládnu, že bylo dobrý, prostě celebrita. Vlastně, vnímej kameru. Ne, trhni se kameru. Jestli tě pro diváky, pak tě na pokoj. Ne, nechni, prosím tě. Mě šikanuješ, nech to. Tady mě šikanuješ. Normálně dokumentace toho, jak mě šikanuješ, to je velmi špatné, jdi s tím. Jau. Tak, a máme tady hlavní protagonistku večera, nového rána. Jak by se shodnotila ráno? No, pojď na kameru, pojď na kameru. Řekni to na tomu. Ne, na kameru řekni, že si toho ráno. Fucko. Ne. No, to načeji říkat nebudu. Já bych to řekl. No, tak toho říkat nebudu, když si říkat sám. No, řekni ty. Musíš ty. Já to vystřel na YouTube, to není problém. Takže tak. Ale jako to by to bylo. Nebo co? Kolik? 1 až 10, kolik bych dal? 4. Ty vole, tak nic. 3. No, jestli. Ale poslední... Ne, prosím tebe, stříhej si někde jinde. Nechceme vidět krásně. Ne, do pytle, prosím tebe. Ale Michaels, oni nás nechtějí. Serou na nás. Pojedeme takže nic. Hele, já... Nic, to byly ženský, tak. A já můžu říct objektivně, že se těším na krásný kapely. Za hodinu a půl ani ne. Je výborná, to taky. Je výborná kapela Exotisfobia, což je kapela z Trutnova, teďka z kterého šest vás urazil, jestli je Trutnov, ne? Trutnov. Trutnov, Moj City. Tak, to máme, samozřejmě vás podpořím lidi, hlavně zdravím z Kořího, zdar, jestli to uvidíš, asi uvidíš. Tak tím to zdravím. Tak, tímto tě zdravím a moment, vole, hned se klasicky podívám. Tak, a pak nás čeká, samozřejmě mám takhle, program. Tak, pak nás čeká Nervóza v 11.40. Moment, ticho. Tak, Havok 16.25, Teror, výborný HCčko, kdo neznám, nikdo průče. To je Teror, to je, no, to je Teror. Tak, Hatebreed, HCčko, a kdo nebyl na pódiu živě, to bylo fakt nějaké vstupené. Tak to doporučuji, Impero 21.55. A samozřejmě druhá stage, to už ani nevím. No. Takže asi tak, a všechno mějte se lidi, mám to 3.40. Něco na závěr. Ta nepůjde. Počkej, to bylo nějaké vstupené? To je divný, no. To je taky vstupené. No ne, jako je to tady, jako že to je nějaký úplně divný. Kivu. No nic. Takže tak, lidi, vole. Budeme na... A jinak ženský mi řekl, že jsem otravný. Já bych ho rád, že jsme spát. A už od 7 otravuju lidi. Od 7 rána. Budeme na první. Tak. Takže tak, výborné, Michael, aspoň se trošku chytil, že jsi čekal.